krásné muškozdáře prožívá se pro všechny květiny, které vlastně mám. Nevěsta v kytici, ale to, abys měla takový záž na potřebujeme. Květový krátký začišťovací pásku, tam pod misku s vodou, kleště. A začneme tím, že si vlastně vytvoříme základní kytičku. Nejdelší věci dáváme nahoru, k ním budeme přikládat jemnější křehči, tak aby jsme vytvořili pomyslnou kytičku.